V nejisté pandemické době chce také odbor komunikace, marketingu a cestovního ruchu příznivcům města Litoměřice, turistům i patriotům nabídnout snazší možnost, jak se dostat k propagačním materiálům a předmětům s motivem Litoměřic. Běžně si je mohou zájemci pořídit v informačním centru, nyní jsou ale k mání také elektronickou cestou. V té první fázi jsme zvolili platformu Facebook, kde jsme obchod založili. Obchod jsme propojili s naší fanouškovskou stránkou Litoměřice srdcem a návštěvník této stránky si klikne buď to rovnou na odkaz nebo na záložku obchod a v rámci fotoalba se mu zobrazí ty naše nejoblíbenější věci, samozřejmě ty nové věci s novým grafickým vizuálem. A liší se tedy tento obchod od těch e-shopů velkých firem, ale my jsme zase rádi, že máme bližší kontakt s tím zákazníkem. Zkrátka jedná se o to, že zboží, které zákazníka zaujme, tak na něj klikne a nám se automaticky pracovníkům zobrazí, že o toto zboží je zájem, následně se domluvíme na přepravě nebo třeba i rezervaci a následnému vyzvednutí, které je teďka hodně populární. S novým grafickým vizuálem Litoměřic město nabízí i řadu vkusných textilních výrobků, módních doplňků i praktických předmětů, které poslouží rovněž jako originální vánoční dárek. Toto vše naleznete na facebookové stránce Litoměřice srdcem. Máme tam několik takových kategorií, jsou to například textilní výrobky, to jsou litoměřická trička ve dvou motivech a v několika barvách, v dámském i pánském provedení. Potom jsou to plátěné tašky kvalitní, nebo například pro miminka pěkná bodíčka. Oblíbené jsou také multifunkční šátky, které se dají použít jako šála, rouška, čepice a tak dále. Potom tam najdete také papírnické zboží, ať už je to třeba krásný kalendář na rok 2021 s fotografiemi Mirka Cimra, litoměřického fotografa, anebo zápisník s korkovými deskami a k tomu si vyberete i pěkné psací potřeby. Nechybí taky produkty z keramiky a porcelánu, to jsou třeba ručně vyráběné keramické obrázky, nebo je to čajová sada, případně potom hrníčky jednotlivě balené s novým vizuálem Litoměřic. Velmi žádané jsou také publikace o královském městě Litoměřice. Je jich celá řada, ať již populárně naučních, či zejména obrazových. Například kniha Dějiny Litoměřic je zřejmě publikací nejpodrobněji zachycující historii prastarého města a momentálně je k dostání pouze v turistickém informačním centru nebo právě prostřednictvím facebookové stránky Litoměřice srdcem.